Zdravím všechny lidi, chtěl bych vám říct, proč momentálně mě nikdo z vás už asi tak týden nemůže najít na mém Instagramu. Bohužel stala se mi jedna taková špatná věc, ráno jsem se probral, přihlásil jsem se na Instagram a najednou byl úplně fuč, protože Instagram můj účet zablokoval. Pokud jste mě tam někdo sledovali, tak víte, že jsem tam nikdy nic špatného nenahrával, což fakt nechápu, proč Instagram si prostě řekl u mě, že mi ho zablokuje. Už jsem se odvolával, ale vypadá to, že ho asi nikdy už nezískám zpátky. A nejvíc na tom asi mrzí, že jsem přišel za prvý o skoro 200 000 fanoušků a za druhý o všechny své fotky, videa, storíčka, prostě všechny vzpomínky, které jsem tam kdy nahrál a bohužel jsem si je třeba nikam jinam nezálohoval. Každopádně rozhodl jsem se, že se rozhodně nevzdám. Založil jsem si nový účet pod názvem Šílený Fizi, takže lidi, pokud mě tam chcete sledovat, tak rozhodně tadyhle z dole ho máte, klikněte, dejte follow a abyste z toho něco i měli, tak mě napadlo vysílat každý den od 8 večer a někoho z vás vždycky vybrat a zahrát si šílený kolo štěstí, na kterým budou ceny. No, lidi, podívejte, bude tam například PlayStation, pár iPhoneů a potom různé věci z Fizi Shopu, takže rozhodně tuhle tu akci nepromeškejte, rozhodně běžte teď hned na tenhle ten účet, hoďte follow a já doufám, že se tam uvidíme. Moc krát děkuju a lidi, psal bych si, kdyby mi ten starý účet vrátili, ale vůbec s tím nepočítám. Myslím si, že od teďka už budu používat pouze tenhle. Tak rozhodně hoďte follow, ať o nic nepřijdete.